Pick opening máme za sebou a já jsem vám slíbil arénu, takže ahoj ahoj, vítám vás u dalšího dílu z Hearthstoneu, kde dneska si zahrajeme arénu a máme to na výběr Warlock, Warrior, Mage. Obvykle mám s tím problém vyhrát vůbec jeden zápas, ale tentokrát věřím, že by se mi to mohlo povést. Jak jsem říkal, tak jsem Mage main, takže si vezmu Mage. Tak, co tu máme? Já bych to chtěl mít nějakým způsobem vyrovnané. Všechno to jsou epic karty. A já si vezmu asi... tady Nightmare. Životy nebo spell damage? Já bych to viděl na spell damage tuto chvíli. Fine, to je pár zajímavý, to jsem ještě nikdy neviděl ani nehrál. Potřebuji nějaký secret. Aha, jedna. Toto může dát i zajímavé karty, takže to si vezmu. A takhle. Restore to health to all friendly, nebo jsem... ale tak já si vezmu tady tohle. Zatím ale, jo, super, dostal jsem secret. No, to není zrovna dvakrát, jo, to není secret dokonce, to je elemental. Nevezmu si zlatou, ale ten elemental nevypadá tak špatně. Co tu máme dál? Refresh your hero power. Zajímavé, tohle bych si mohl vzít. Potřeba bych nějaký ten secret. Jsem si dal něco, co jsem nechtěl. No tak nic, no. OK. Tak na jedničku se to něco hodí, že jo? Oh. Máme tady jednorožce. No, to si asi vezmu jednorožce. Stealth a Divine Shield, to je super. Silence Minion, no tak tady nemám. A tak jo, vezmu draka. Super, to se může hodit. Jak tak koukám, tak to mám docela vyrovnaně a potom 6-7 plus. OK, toto vypadá docela dobře. Arcane Missiles, no tak to si vezmu, to je vždycky klasický kouzlo. O já, sice dva, ale Taunt a s Divine Shieldem 2.14, tak to jo. Ale furt jsem nedostal to, co jsem chtěl, což je nějaký sekret. OK, tohle je legendárka, tu si vezmu. Battlecry Adapt, tak to jo, to je dobrý. No, vezmu si tady tohle. Nejtěžší je vždycky vybrat dobrý balíček, což já mám problém. Já oficiálně mám problém s tím vybrat si balíček. Fajn, to si vezmu. Fairy hraju poměrně často. A teď si vezmu tady Mystika. Potřebuji i ty hodně nízké, protože ať mám co vlastně vůbec hrát. Kaboom bot, to nezní tak špatně. To je sice legendárka, ale 6 damage na friendly miniony se mi nechce dávat. Toto není špatné, tak si vezmu tady Ementála. Tak tady Taunt Poison. Secret, hurá! To se hodí. Tady si vezmu další secret. OK, si vezmu.
tady si vezmu asi toto. Uvidíme, máme velmi zajímavý balíček, nic se tam neopakuje. Tak uvidíme, na co to bude stačit, jestli zase jak klasicky prohraju hned všechny tři, nebo vyhraju aspoň jeden, to se, nikdy, málo kdy se mi stalo, že bych vyhrál víc, nejvíc jsem vyhrál snad třikrát, pokud si dobře vzpomínám. A Malfurion, takže druid, ok. Půjdu první. Zahodíme tyhle ty dvě, ty nepotřebujeme teďka. Potřebujeme... Dobrý! Dobré je ze začátku vždycky pozdravit. Taková slušnost, nebo jak to jenom říct. Tak, jo. Dává si coinu a evidentně on nezdraví. Tak, co si tady vezmu? Poison Stone? Ne, si vezmu tohle. Dva detredly. Uvidíme, jestli mi to nějak pomůže, nebo ne. Mám pocit, že ne, ale můžu to zkusit. On půjde tou 2-2 do té 1-1. Nebo přímo, no, jasný. Tak jo. Hodíme tam ten tont, proč ne? Protože na tom se aspoň vybije, což je fajn. Jakmile se na tom vybije nebo vyblije, to je asi jedno, jestli se na tom vybije nebo vyblije. Tak to bude daleko lepší pro nás. Přesně to jsem chtěl. Přesně to jsem chtěl. Tak, co tu máme? Pa-pa-pam, pa-pa-pam. Farbou si na to plýtvat nehodlám. 6 damage mu ale taky dávat nechci. Tady nemám ani miliony v ruce, takže mi to nepomůže. No, necháme to takhle. Budu prohrávat, ale ne o moc, takže já si myslím, že to je celkem pol Reich. Tak. Co tu máme? Dáme toto. Poison Stone, ten se hodí vždycky. Navíc se na něm můžou rozbít, což je ještě lepší. Tak toho zabije. Tohle z toho to taky zabije. Ale zatím v pohodě, zatím celkem v pohodě, mám pocit, že tohle se bychom mohli vyhrát. Yes. Sorry kamaráde, tohle se nemá šanci vyhrát. Možná má šanci, ale ta šance není moc velká. Tak, co tam máme tentokrát? Aha, mám kost. Dáme Arcane. Fajn, to jsem přesně nechtěl. Kolik mám, no tak to se mi taky nevyplatí, ale... Tak tam hodíme sekret.
Tak. Sice mi to může odstranit tady toto, ale mám tady krásný pyroblast díky tomu, takže tady jsem celkem v pohodě. On si dal. A jo. Tak je, když tento odstraním. A jaj. To se mi nelíbí. Ten tón se mi vůbec nelíbí. Na mě bude útočit, ty. On má stejnou kartu jak já, no. Tím to bude. To bude hodně nepříjemný. Fajn, takže má 6-6. Co si děláte srandu už? A budu muset ten pyroblast použít úplně jinak. Šest šestku na toto. No, ale toto je docela špatné pro mě. Já bych potřeboval nějakou překvapivý útok, nebo jak to jenom říct. No ty vole, on má ale fakt dobrý karty. Tak to jsem nečekal. Jdeme na to. A je už není na co čekat. Ten jsem prohrál. Toto nešlo. Sami jste to viděli, toto prostě nešlo vyhrát. Měl jsem to dobře rozehraný, ale to prostě nešlo. Tak pojďme rychle dál, ať ještě něco stihneme. Pokud se dá vůbec dá něco stihnout. Lunara, druidka, joj, další, no tak to já jsem docela asi v háji, co? Ale tohle to můžu skoro i nechat. On to není jak špatný. Klidně mi ho zabij, nebo klidně na mě zautoč, to je jedno. Mám pocit, že tady tento hra je úplně jinak. Než by jako měl. To je dobře zahraný. Proč si na to plítvat, že od toho nejsilnějšího zvlášť, že toto má ještě útok zlepšený, když... Není v okolí nic. Co když bych... OK. Takže mi zabije tady čampiona. Patient Assassin. To zní dobře, no. Bych potřeboval, aby tam hodil toho víc. Možná hodila, co já vím. 23. Tam dá. Fajn, Thunder Lizard. Takže mě ho nechá zabít, jo? Tak jo.
Teď čelí před důležitému rozhodnutí, co vlastně zahraje. Protože když mě zbaví tohle z toho, tak sice získá jakous takovou zvýhodu, ale stejně mu to moc nepomůže. Já sice prohrávám teďka víceméně, ale já zatím jsem nedostal svoje nejsilnější karty, asi tak. No tak, zahraj něco, chci kopii z toho, ideálně něco silného. OK, tak to jsem čekal něco lepšího teda. Hodíme Poison Stunt, super. Zabijeme tohle. Zbavíme se tohodle. Když zaútočí, tak o to přijde, což je super. Další zahraju tady Dynamo, který už mi jednou dalo docela dobrý spell, který jsem ale musel použít úplně jinak, než jsem chtěl. Okay. Vezmu si tady Blizzard. No to je docela dobrý způsob, jak to zahrát, tohle z toho koukám. Takže nemám nic s lifestealem. Garubashi, to už jsem to se ještě hraje? OK. Garubashiho bych tím mohl zabít. Já to zahraju. Tak. Krás to je zase 3-5, no. Její další kolo zahraju tady Violet Wurma. To bude fajné. A nebo zahraju Sun Walkera, co z toho to, jo, zahraju. On má overkill, jo. On to má fakt overkill. Tak víte co? A je. Já je jenom zmrazím. Hodím tam ten taunt. Tak. A potom se zbavím tady. No, jich se nezbavím asi. Bych chtěl něco jiného. A on tě moc... Proč to dělá? Vysvětlete mi, proč to dělá. Proč hraje taky toho Wurma? Já je budu muset mrazit. Tak jo, 7-5, co mě nezabije, všechno mě zabije. OK, budu mi muset odstranit dřív, než oni odstraní mě. Což mi teďka vyjde, protože já to mám 13, 14. OK, to nebylo špatný. Skvělý. Skvělý.
se mi vůbec nepovedlo. Tak tohle to odstraníme. Mě bude muset odstranit oba dva, což není takový problém. Hodí tam tady tyhle ty dva. Ale budu... Přesně tak, jak jsem si myslel. Co? Tak jo, hodíme tam toto. Ještě, že jsem si tu kartu vybral. Tak. Ještě si dozvou jenom jedna pětky, ale ani jedna pětka nemusí být příjemná. No, tak co zahraješ? No, na tom se zničí všichni a mě neublíží teďka. No, jakože ublíží, ale neublíží. Potřeboval bych, aby něco zahrál, prosím, nějakého minion. Má tady útok 10, já mám 4. Má 8, já mám 15. Já jsem prohrál. Vůbec nehraje miniony, já chci, ať se hraje miniona. Yes, aspoň něco. Vyhrál. Well played. To je tak strašně nefér, když prohrajete. Kvůli takové blbosti. Jako je, že si tam dá 6-1-5. Není mi jasný, že by to bylo stejně hnusný, kdyby soupeř prohrál tím, že se mi tam objeví 7-1-1, jo, ale... Má někdo konečně do slušnosti? A má, konečně. Lifesteal se ti moc nepoved. Tak jo, mohl jsem zahrát tady Ravencallera, ale to si zahrajeme. Taky má Ravencallera, OK. Mě toho bude chtít zbavit. Určitě. To je nejlogičtější, co tady můžete dělat. Přesně tak. Dobře, doufám, že si nevzal tady Moshoga. A ani Dynamo by se mi nelíbilo, kdyby měl. Kdyby dostal coinu a jedno z těch dvou, byl by to v pohodě.
5-6 drak. 5-6 drak je OK. Hodit tam tady tyhle ty dva, kteří... to dělá. Jo, still for one turn. Fajn. Takže v první řadě odstraním problém. Hodím tam Ravencallera. A v druhé řadě odstraním druhý problém. Jo, takže dostal toto. Se mu úplně nevyplatilo. Co dál? Co dál máš? OK, to se mi nelíbí, Taunt Poison. Tak jo, takže to zahraju. Takže to musím zahrát takhle. Pět trojka do něj, tři trojka odstraní toto. To má tady tuhle kartu, tu mám tady někde taky, no. Tak dostane dvě coiny, nevím, jestli mu to pomůže. Já jsem furt svůj coin nepoužil a teďka ho použiju, abych si tady získal Moshoga. Jen doufám, že nemá Moshoga. No dobrý, má Violet Worm, to teďka evidentně mají všichni. V tuto chvíli mám docela solidní šanci, že vyhraju. Fakt solidní. Zvlášť s tím Moshogem tady. Protože on je prostě taunt a s tím bude mít problém. A to on celo na kouzla neuhraje. Takže konečně jedno vítězství by mohlo aspoň přijít. To ti moc nepomohlo, co? Ani ta coina ti moc nepomohla. Tohle tu kartu mám taky, ale nemám, nepotřebuji plus 10 ataku. Tak jo, takže se potřebuji zbavit tady tohohle z toho. Pa, abych tam něco mohl chodit, takže takhle. Takhle. Takhle, takhle, takhle a takhle. Teď to mám rozehrané na výhru. Soupeř nemá moc co udělat. No. OK, teď dostal tady útočnou želvu. Formace želva z pohledu zvířecího, a to doslova. Skvělý.
Až na to, že já mám na tohle to trošku jiný názor, co by se mělo a nemělo. Koukám, mám, už nemám tu kartu, že když udělám kill tím, tak je to OK, ale... Tak, plus... Dva... Tak jo, já to stejně vyhraju, takže tady jsem OK, celkem. Mám to hlavně prostě rozehrané na výhru, teďka kdybych prohrál, tak bych byl hodně naštvaný. Jenže už to se mi taky stalo, měl soupeř jeden život a otočil to jedním krásným kouzlem. Už si nepamatuju, kdy to bylo, ale bylo. Tak to zahrál úplně blbě. Jak to nezahrál, tak úplně blbě. Dostal jsem sice legendárku, ale v tu chvíli mám... No, ale jo. Ještě mám pořád to postavené na výhru. Tím, že mám stejnou kartu, tak to mám postavené na výhru v tuto chvíli. Budem muset jít tady do něj, i když mi ho zabije, ale ono mi ho nezabije. Takhle, OK, teď mi ho zabije. Bych potřeboval ideálně teďka ten flame tent na ten 10-10. Juhu, pyroblast, to jsem přesně chtěl a to jsem přesně dostal. Kolik to stojí? 8, tak to znova nezahraje. Vůbec nemá to štění, že mám ten pyroblast, ale to ani nemůže mít. Já to vyhraju, i kdybych teďka měl dostávat bídu jako prase, tak já to vyhraju díky tomuhle z tomu jednomu spelu. Už si myslí, jak to otočí. A teďka, jak bych chtěl vidět ten jeho výraz, až uvidí tohle. To musí hodně člověka vytočit, tohle sto. Tak jo, máme čas ještě na jeden zápas. Možná i na, no. No v tuto chvíli už máme nějakých 40 minut videa. Skoro. 30? 30 minut. 30 minut máme za sebou určitě. A jako dvě prohry, jedna výhra není úplně ideální, ale to je klasika u mě. To je prostě klasika. S tím se musím smířit. Ale zahrál jsem to teďka velmi dobře. Teďka se mi to líbilo. I když to mohlo být lepší, tak ten pyroblast na konci, ten byl sladký, ten byl so sweet. Hello. It's me. It's Malario. Evidentně nezdravý. Zdvořák toto. Další tam hodím tady Arcanologistu. Volku. Nemá žádné karty? Možná to má postavené všechno na strašně silné věci, co já vím. Nebo mu prostě akorát nepřišly karty z začátku, což se stává. Ale tři kola to se mi zdá moc. Pom, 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 pom. Dáme Wind Fury. Proč jsem neutočil? Proč jsem kretén?
Zem ještě může hodně vymstít. Fajn, toto ne, já teďka útočit nemůžu. Ona to taky útočit nemůže, protože pak by dostal poison a... Mělo by po... Tady po silném Stegodonovi. Jenže nemůže jinam. Musí, no. To nevypadá úplně na zkušeného hráče, toto bych mohl zvládnout. Ještě takhle poškození a hodím další secret. Zatím, já jsem, to má Wind Fury, já jsem kretén. Nejsem kretén, že jsem to udělal, že ne. A už jsem dneska dvakrát. Teďka vlastně dvakrát nevyužil svoji výhodu, kterou jsem měl. To je beast, že jo? Aha. Super. Hoďme tam jednorožce. Tak jo. Antrovi jsem to docela znepříjemnil. Nemám moc co hrát, což je přesně to, co jsem chtěl. Adapt den, adapt sakra. Can be targeted, a to je v pohodě. To si dá teda hodně blbej death rattle. OK, tohle z toho není tak špatný. Pa-pa-pam, toto hodím. Fajn, tak tohle to už není hezký. 9-10. Vůbec není hezká. Čekat. Uvidíme, co to dá za spell. Jdem pakrát ten samej spell. Teď mi dá 14, no tak to je, by byl dvakrát aj po mně, ale naštěstí já tady mám Moshoga. Moshog dobrý. What? A ještě to má lifesteal, no tak to ne. To není hezké. Já jsem prohrál. Já jsem prostě prohrál. On neměl nic. Pak zahrál jednoho, kterýho jsem neodstranil včas. Tak to je fakt nefér. Celou dobu být lepší, stejně klepu dělat, no tak to je. Jsme dostali 35 goldů a jeden balíček. Tak ten si otevřeme, když už teda.
Ani legendárka tam není. O, tak to jděte někam. Dámy a pánové, já se loučím, protože... Já bych to jinak psychicky nezvládl. Doufám, že se vám video líbilo a budu se na vás těšit zase někdy příště, zatím se mějte, ahoj.